jsem ve skleníku Fata Morgana. Je tu fajná zima. Asi 45 stupňů. Slyším taky, oni tu jsou nebo to je radio? To je radio, že? Žádné ptaky tu neuvidím. Taky velký skleník. Tu není nikdo. Skleník nikoho nezajímá prý. Štola. Jsme v také jeskyni. Ještě nás tu něco kůsne. To je taká orchidej, ne? Nebo co to je? Dívej. Tu je oranžová. Je to ona? Mhm. Jako ještě nemáš. Teď jsme v nějaké jeskyni Fata Morgana. Yes, je tu 5 rybek. Oh, rybky. Je ten rybek. Prý je slepá, ona nemá oči, nebo co? Tetra slepá. Páně, divně. Tu je ten tunel. A my pokračujeme další jeskyní.